Tak vás tu vítám, moji diváci, u hry Particle Fleet Emergency. Je to vlastně strategická hra a já jsem tady chvilku přemýšlel, na které kampani to tady předvedu. A nakonec jsem si vybral 10, jak vidíme, už to mám kompletně celý splněný, všude komplet, všechno krásně svítí. Proč prolog nesvítí, to je jedno. Nezájem. A podíváme se teda přímo do hry, kde si tak nějak vysvětlíme, o co jde. Tady malým náhledu vidíte už, jakože tady mám taky lodičky a tak. Víc si to vysvětlíme za moment. Načítej se rychle. Minule jsem tuhle hru měl za půl hodiny, teda tuhle misi. Tak doufám, že to nebude zas tak hrozný. Teď no, uvidíme, pohoda. A o co jde? Tady ty červené tečky, ten creeper hnusnej, tak ten se tady bude tak rozlízat, dělat takový bordel tady všude a snažit se to tady celý dobit. Tady máme nějaký zdroje, tady ty zelený ty. Na to jde kliknout, že? Takhle to můžu označit. To budeme potřebovat, aby jsme pak mohli stavit vlastní lodičky, uvidíte. A já si myslím, že nejlepší bude prostě začít a rovnou tak nějak ukazovat, o co jde během celé hry. Je to vážně zábava, je to pěkná strategická hra, mě to baví. Stavíme si tady tu hlavní loď, jo, hentai. Dáme už semka k tomuhle zdroji, protože tenhle je pětkovej a tady ty ostatní všude kolem jsou trojkovy, takže si myslím, že je fajn začít zde. Když se takhle strategicky tady umístím, odpauzujeme to a už tady. Tady máme nějaký ten modrej, nebo chcete-li trošku na fialovělej, creep, nevím, ten je můj, ten mi pomáhá. Tady už vidíme, že už to začíná střílet a tady tyhle z ty pevniny tak se budou vlastně zabírat. Můj modrej to tady začne zabírat pro mě docela pěkně a ty červený to tady začnou bombardovat nepříjemně a ničit mi tady ten defense. Tady už to válí pěkně na pravo. To musíme dobít. Já bych si tady neměl moc zdržovat. Dobil jsem ten zdroj a já si tady nazbírám ještě tady tyhle malé ty rezervy. Nějaký ty energetický nebo jak to funguje. Postavím si tady laté lodičku, ta umí něco podobného jako ta moje hlavní. Umí takhle právě zabírat, má tady ten velký červený kanón. Takže umí zabírat další tady tyhle nesmyslnosti. Vidíme, jak se krásně staví. Jako další bych potřeboval, já uvažuji, jak to tady udělám. Já hodně rád mám tady omny, takže začneme tady stavět omníky. To jsou takový pozemní jednotky, já je mám rád, kluky jedny. Tak jo, zrušit, já už další nechci stavět. Escape? Výborně. Tak tady to pozabíral, já bych ještě zabral toto a omníci jsou v pohodě, jednoho postavíme tady, oni tady vlastně vytváří taky ten modrý nesmysl, krásně mi zabírají tady pevninu, takže já a zároveň budou střílet a dobývat to, já bych si to tady takhle se rozmístil, ať mě to tady kryjou a chránijou, ty pevniny, tak, a ještě mám jednoho, výborně, a mi tady doby zabere toto aj, to je fajn. Tady se mi vyskouvá nová lodička za moment. Výborně, už mám. Byl tenhle tanker. Ale to se bude hodit, baterie. Si hned ukážem. Oh, tady už jsou ty kostičky vylítávají, nepříjemný. Jsou mnohem silnější než tady ty červený nesmysly, to tady pěkně probourává. Dobrý, to nevadí. Bude všecko v pohodě. Tak, tady lodičku už mám. Já si ji tam pošlu sem, ať mě tady zabere i tenhle nesmysl. A začneme to tady trošku řešit. Postavíme si Crusadery, to je docela fajn. Lodička taková celkem základní, ale je fajn. Pošleme si semka tu hlavní a semka tuhle. Oni to tady totiž budou dost krásně opravovat. To je fajn. Mimochodem, tam mě umřel Omni, to už není zas tak úplně fajn. Jestli ještě jednoho doplním. Zrušit. Tak, oni to tady budou pěkně omníci opravovat, ty kostky jsou nepříjemný, ten naprc teda pěkně. Toho omni ho tady musí nějak líp umístit. Tenhle omni je v pohodě, dobrý. A nový omni je taky, a já ho plácnu tady. Já si myslím, že teď to bude v pohodě. Velká lodička mi to tady celkem opravuje. Dosah toho červeného laseru je, myslím, v tom růžovém poli. Ten to červený pole ani nevím, co dělá. A to oranžový je, myslím, nějaký dostřel? Asi jo. Jo, tady tyhle vlastně vůbec nestřílí, jo, ty laté, a tady tyhle mají několik už raket a podobného střeliva, takže ty mají víc koleček ještě, každý má taky jiný dosah. Trošku tady začneme rozmisťovat na obranu zatím, jenom bráním. Kolik tady by to chtělo víc dobývat toto. A v pohodě. Zatím jenom tady, o, tady tahle kulička mě vlastně
ale hned si to ukážeme. Vidíte? A teď ho mám vlastně jakoby stunnutou. Nemůže nic dělat, dokonce ani se nehýbe. A to chytlo tohle. Na to jsou tady mimochodem taky lodičky, dischargery. A on to zruší na zdroj, tak to není dobrý. Ten zdroj zrovna potřebuju. Zrovna mi to musí tady dischargenout takhle ten zdroj. Jak vidíme, tady je to docela nepříjemně už pěkně všechno červený. Já bych se rozlezl co nejrychleji semka pro toto. Myslím si, že pár lodiček ještě udělám a půjdem na to. Půjdem to tam zabrat. Ono to nebude žádná legrace, protože my samozřejmě nemáme moc velký dosah tady toho zdroje. My samozřejmě, když lodička vlastně odletí někam dál, tak se jí začnou vybíjet baterky a ona potom už nemůže dál střílet a podobné věci. Což teda není vůbec fajn. Ale my to nějak zvládneme. Od toho tady máme tankra, takže si ho tady hnedka postavím. Hodil by se mi jeden discharger, jen tak pro jistotu. Mikrotank, ten by se taky mohl hodit. Ten by mi to taky docela protáhl. A určitě chci tohle. To si hned předvedeme, co umí. Tady tenhle grabber. Čtu to dobře? Těžko říct. Tahle lodička umí dělat to, že sbírá tady ty modrý kuličky, co se tady tvoří o tady. A může nějakým směrem posílat. Což je fajn, že už tady nebudu jenom takhle nesmyslně lítat a skoro mi nějak nepomáhat. Ale můžu je nasměrovat třeba sem takhle. On tady začne probourávat, až se to postupně dostane sem a tady to začne takhle ničit. A hodně mi to pomůže. Začne to tady dělat nějaký ten nátlak, chaos. A je to fajn. Zatím tady nic moc nedělám, jenom si tady takhle jako rozlízám a snažím se dostavit si dostatek lodí. Výborně, tahle už funguje. Takže já bych s dovolením uhnul tady tou velkou lodí a tuhle bych si přemístil. Já bych potřeboval, aby to... Mimochodem, když jsme viděli, jak ten discharger to krásným způsobem zvládl. A tady zase zpracovává. On tu kuličku vlastně zmenší, tamhle ta zasáhne do prkínka. Už nestihnu, že? Tak nic. Nechám si ho někde tady, ať mám příště větší dosah. A vidíme, jak to tady všechno začíná sbírat a pálí to tam. Pálí to tam. Mimochodem, u této lodi ještě jedna věc. Jdete. Tady můžeme udělat grabber on, in, off a on. On je, že to pálí takhle. In, že to začne kumulovat tady, což teďka nechám zapnutý. To se tady nahromadí a já pak vystřelím v obrovskou salvu. Naraz, což bude mnohem lepší. Vidíme, jak už se to tady krásně sbírá, to je fajn. Já to teďka už předvedu, pustím to hned. Dáme on a on to všecko takhle naraz vypálí. Všechno, co se tady nazbíralo. Takováhle nádherná vlna. A pak valí další a další, posílá dál. Podíváme se, jak to tady udělá. Ten tady vystřelil zrovna. A uvidíme, jak to krásně probourává, jaký chaos to tady uděláme. Krásně jsme to tady propušovali, paráda. A já bych potřeboval dobit toto, takže já bych to možná nasměroval radši spíš tamtím směrem víc. Akorát otázka je, tam je pevnina, já tam nedostřelím. Ne z jednou lodí, takže nic. Já samozřejmě můžu mít další, tato bude tady sbírat a posílat dál. To bych teoreticky mohl udělat. Ale já si myslím, že by to chtělo už zabrat tenhle zdroj a začít se tu trochu více rozlízat. Jo. Zabrat pak tohle a ten dole, no. Jdeme na to. Mám tady málo lodiček, takže postavím si ještě rychle Hemra. Toho ještě budu potřebovat, to je výborná loď. A Wolfa, to je hodně silná loď. Ten Hemr je výborná. Výborná loď, hned řeknu proč. Ona sice nedává skoro žádný damage, já teď nevím, jestli vůbec střílí. Ale je to hlavně tank. Ona má tady toto velký pole, to je prostě kladivo. A to prostě sbírá damage. To je úplně úžasný. On to nestih dischargenout. No dobrý, tady ty už jo. To nevadí, on to tady přežije chvilku bez toho. Baterku máme, to je fajn. Postavíme si i mikrotank, s dovolením. Ať si prodloužíme dosah baterií dostatečně. Co víc budu potřebovat? Grabbera nebudu potřebovat. Postavíme si i destroyera a Joven. Těžko říct, jak se to čte. Je mi to jedno. Úplně mě to nezajímá. Máme to tady celkem dobře zabraný, obráněný, takže to je v pohodě a pustíme se konečně na expandování. Ta hra mě to tak baví, já si tady tak vždycky v klidu připravím prostě a pak se posunu zas dál. Samozřejmě tuhle mapu mimochodem někdo zvládl za nějaký 4 minuty 50 sekund nebo kolik tam bylo? Nechápu, já si s tím strašně hraju. Já to dělám všechno strašně pomalu a posouvám se postupně, já nevím, mě to tak baví víc rozhodně.
Opravdu jo. Já takhle většinou řeším takovýhle hry vždycky. Pěkně postupuju pomalinku, nejedno. Neohammer už pomalinku se dodělává. Tohle už máme, mimochodem vidíme tam a on má na zádech tady takovou lodičku. To je výborný v tom, že on má vlastně v sobě nějaký ty baterie a ta lodička lítá semka do toho zdroje a posílá to, vrací se a doplňuje vlastně baterie, krásně. Takže já bych ho dal sem, tebe trošku posunu. A ona nám krásně vlastně prodlouží dosah baterií až pocať. Semka pak posunu tuhle baterku, ta to prodlouží zase dál a já tam budu úplně v pohodě. A jak vidíme, tak už jsme na tom celkem dobře, máme všechny lodičky, grabber by se hodil ještě a jedna laté. A to teďka budeme ignorovat, jen to úplně ignorovat, víte co? To dischargera bych si tady jednoho dal, protože já si jednoho vezmu sebou. Jo, já bych si ho tady s dovolením postavil, toho grabbera, potom uděláme, když tak potom, později. Já to teďka chci pálit dál všechno stejně sem. Wow, teď se to tady, já bych teďka hnedka se chtěl přesunout, ale tady neměl letěl zase ty charger. Uchodem, odkud to vylítává vlastně? Tady odsaď, tady jsou ty stunery, pitomi. Jeden je tady a druhý je tady, výborně. Dva vylítnou za 76, 5, 4, co? Za chvilku vylítnou, za pár sekund. Tak jdeme na to. Já to dělám většinou tak, já si to takhle pěkně pauznu. Nachystám si tohle. Dám si na přesun, tuhle tady nechám, na tu kašlu. Tohle si dá na přesun sem. Dál budu potřebovat jedna, druhá, tady si dám štít, jedna laté, já jsem tu druhou nepostavil, prkinga. Já ji používám jako takový štíty totiž, když takhle někam vyjíždím. Dobrý, v pohodě, nevadí, mám to takhle, vezmu aj Juvelina nebo co, dám ho sem jen tak, a začne to tady pomalu přeskupovat. Baterku potom časem taky přemístím a dischargera si pak sebou vezmu taky, zatím ho přemístím sem, v pohodě. Odpauzujeme to, trošku to zrychlíme, ať se tam přestěhujou rychle. Tak, výborně, zase dáme speed 1, ale ta lodička se mi zatím dále bude v klidu dělat. On to teďka trošku prorazí, on to krásně utankuje, takže to tady zvládne vyčistit, moment. Takhle, a projď to i tady. Výborný, výborná práce, projď to tady. On to tady zpracovává dále ta lodička, máme mimochodem už druhou, výborný. Takže hnedka přemístíme. Jednoho dischargera bych si teda nechal někde zhruba tady a tohle si budu brát sebou a baterky taky. Velkou základní, tu velkou hlavní loď ani sebou brát nebudu. Mimochodem tebe bych rád stáhnul a my se tady pauzem a jdeme se přeskupovat blíž, jdeme to tady dobývat. Ono to nebude žádná sranda, oni budou docela nepříjemně útočit. Mám, tebe se nechtěl chytit. Tebe se nechtěl chytit, takhle. Začneme dělat formaci. Já ji říkám, a je vinová formace. Po jednom slavném válečníkovi Aevinovi, což jsem já. Shodou okolností, to nebyl záměr. A pěkně si je tady takhle dám všechny dokupy. A to vypadá dobře, oni mají takovou krásnou formaci. Tady za ně plácnu ještě dischargera, opačně. A jedno. On je tak bude trošku jako tady přiochraňovat. Teď to takhle odpauzuju a baterka se bude hodit, když ho pomalu začnu taky tady přemístovat, ať si zlepším dosah. Protože tohle nedosáhne už tamhle na ten tank. To zrovna vystřelilo, ale to vůbec nevadí. Tady jsme udělali pěkný nátlak, to je fajn. On to tady měl bráněný a pěkně se to zpracovává. Tady to útočí, ale to nevadí vůbec. A my se jdeme přibližovat. Jdeme na to. Já to udělám jenom takhle s pomocí těchto dvou lodí, teda tří. Ovou, to jsem trošku neměl. To nevadí. Výborně. A bude to naše. Bude to naše. A je to naše. Máme tady dostatek energie, takže v pohodě. Můžeme rozbit klidně už formaci. To je jedno. Úplně fuk. Já pošlu tady ty laté lodičky. Oni tady zpracují tady tohle. Protože to tady nepříjemně vytváří další. A další a další. Já si se naposílám tohle. O, to jsem pokazil, že tady nemám čar... já tady nemám tohle. Je blbý. Baterku si pošlu sem. Bráň. Tady to v pohodě, ne? Tady to... Tady takhle dáme bránit touto lodí, ale to je dobrý. Tady se nic nerozbilo, že ne? O nic se nepřišel. Laté jsou trošku poškozený, to se opraví. Všecko v pohodě. Všecko v pohodě. Grabera dalšího nepotřebuju a... Je to teď vysílalo další vlnu, hned se toho zbavíme. Jednu už jsme tady červenou hnusku zničili. To je výborný. A já bych si tady chtěl udělat jednoho omního, který mi to tady začne pomalu zabírat za chvilinku, za chvilinku. Jak to udělám? Já to teďka trošku tady
nasměruju sem, ať mi to tady začne dobývat. Mě to tady hodně pomůže, abych si tady dal toho Omniho totiž. Mimochodem, on bude bez energie, že? Teď ten je taky bez energie. Teď tak nad tím přemýšlím, jsou vlastně tady úplně v pasti. Zvolna. No později tady bude toho, bude vylepšení. A dá se vylepšovat dosah tady tohohle, dá se tady udělat nějaký defense. Je to fajn, bude to později mnohem lepší, ale teďka bohužel takový věci nemám. Toho Omniho jsem tak trošku stavil zbytečně, protože mu tady stejně dojde energie. Já samozřejmě můžu napájet pomocí baterie, ale nebude to nic moc. Jdeme se přesunout zase trochu dál. Já bych to udělal takhle. Takhle a takhle. Budu mít dosah z baterie? Nebudu. Přemístíme baterku sem. To bude v pohodě. A já potřebuji, aby to tady trošku... fešáci moji zvládli. Oni tady zničují toto. Výborně. A potřebuji se dostat i k tomuto. Takže já bych to udělal asi nějak takto. On to pěkně prorazí. No chodem, ty se vlastně dobíš vlastně od toho, jo, to je v pohodě. Naletí na mě zase tyhle, ale to bude dobrý. Doufám, že neletí na Hemra zrovna mě. Ne, neletí, dobrý. Všecka je v pohodě. Ovo, ale toto možná, ne, dobrý, to letí na leté lodičku, v pohodě. Já si trošku vrátím, ať se zase poopraví. Leté lodička je nějak to. Indisponovaná a já se přemístím semka a s tou tam nedosáhnu, že? Ať se budu snažit jakkoliv. Ono je stejně teďka to. Jo, dobrý, dosáhne tam, můžu to zničit, výborně. Zbavím se dalšího tady toho humusu. Tady to zatím teďka blokuje tady ten. Výborný. Wow. To bude špatný pro Hemra. Ustál to, výborná práce. Jdeme to tady. Ne, toto už tady nepotřebuji, aby střílelo sem. Tohle bych spíš zaměřil tentokrát. Ať už pálí někam tam tím směrem. Je mi to víceméně jedno, že toto teďka za chvilku dobijeme. Já si, že tady mlátím do stolu, to pak budu muset to dělat strašný otřesí a to pak budu muset vyřešit. Takže já bych to teďka tady dobil tohle. A já to dělám. Hemr, ty uhni s dovolením. Ty mi najedeš někam sem. Uděláme to tady zase takhle krásně, ono tady to není zase tak potřeba ty formace, oni jsou tady nejsou zase tak dobří, ono v ty další potom fázích už je to mnohem náročnější ta hra, ale tak. Já jsem přišel o Joanna. Joanne, kde pak si? Takhle a doufejme takhle, to by mohlo všechno fungovat, zrychlíme se to, oni se tam přemístil, tank to všechno zvládl ustát, výborná práce. A teď to tady všechno kosil a máme to dobitý. Ojo, jednu laté lodičku jsem vám přišel. Já zase dám normální rychlost. Tahle laté lodička bych chtěl, aby zabrala toto. Zničila. Ona nemá energii, že ne? Jasně. Tak já to zkusím takhle přesunout sem a... tohle budu potřebovat sem, no. Oni teďka vidíte, takhle letí sem, naberou tady energii a doplňují semka tady do ty baterie, to je fajn. Ale já jim teďka prodloužím dosah, takže baterky už jsou v pohodě a už zase to zvládají posílat. Discharger tu mám, takže by to měl zvládnout. Výborně. Tady zpracovává laté lodička tohle, to zničí. A my si zabereme tohle hnedka v momentě. To by mělo být rychlý a v pohodě. Takže dosah máme zhruba někde pod samcať a já to vezmu takhle tvrdě, já se s tím tady nebudu nějak zdržovat bez nějakých formací. Jenom prostě, ten Hemr tam měl doletět dřív, ale dobrý. Leté lodička to zvládla, všecko v pohodě, máme to tady dobity. A toto se stává naše pomalu tady, protože my to tady pěkně kropíme. To je výborný, to je hodně dobrý. Teď bych chtěl zabrat toto. Až to tady zaberem, tak to tady budeme mít krásně upevněný a tohle celý se stane naše. Stavíme tady nějaký omny a už to tady jenom dorazíme, to už bude, už bude pohoda. Jo. Já si tady přesunu ty laté lodičky, ať to tady začnu nějak řešit. Tady ty lodi ostatní vůbec teďka nějak nepotřebuju, abych je dal tady možná... Wow! Mě to tady zabrali ty kostky, oni dávají docela slušný damage. Má chyba. Já tady neměl nic na sebe obránu, že? Mimochodem, kde mám Joanne? Joanna? Pojď sem. Z chargera, já to teď tady mám jen tak rozházený, ono je to jedno. Baterku dáme sem, tebe nechám tady, vždyť je to jedno. Laté lodička, počkej, ty laté, neděláš toto? Já si myslím, že jo.
Neumři mi tady ty kostičky. Ona může ničit i ty kostičky. To je dobrý, to je dobrý. Tak krásně to tady zabíráme. To je fajn. To je fajn. Mimochodem, kdo má vlastně tu vlastnost, že tady zabírá i toto? Ty to máš, ne? To je ta modrá. Jo, jo, jo. Ty to umíš taky. Střílet ty rakety na ten červený kryp tady rozlezlej po pevní. Všichni, co mají ty modrý kolem sebe kruhy, tak to umí, jo. Což jak se tak dívám, jsou jenom... Je tahle lodička? Tahle? Tahle? Tahle ne? A tahle to umí, no. To je výborný. My to tady krásně zabíráme. Toto není naše? Jak to? Mně došla energie? To se stává, no. Začneme to tady řešit takhle. Trošku doplňovat lip. Tak, už mám energii pro tady tu loď. No, ona už je docela značně poškozená, no. To nevadí, já si sem pošlu i tuhle. A tam by měl se mít už dosah, ne? Ona tady zpracovává ty kostičky a všechno, ona je nějaká... Proč nedosáhne na toto, že to má v dosahu? Jasně, teď to je na pevnině, tohle se dělá jinak, potřebuji omny. Omny, pojď sem. V momentě, kdy to vlastně zaberu, tak to, jasný, já jsem úplně hlupák. Teď dělám, omnové toto musí ho zabírat, pojď, pojďte všichni sem. Když vás tady bude dostatek, tak to zvládnem. Ještě tebe. Nezapomněl, toto se vlastně zabere, jakmile já to tady už nebe to v červené oblasti. Tak to můžou zabrat teprv. Do té doby ne. Takže my se tady trošku zdržíme, ale to vůbec nevadí. Mimochodem, toto bych měl zrušit, tuhle oblast taky. Protože oni vlastně umíjou... Dobrý, já to udělám takhle. Z toho pak vylítávají ty kostičky, nepříjemný totiž. Takže já to tady namířím sem a ono se to tady tak nějak zabere, aby to fajn. Výborně, už tam máme zdroj a už to valí dobře. Výborně, máme zdroj. Teď to tady ty omníci pěkně začnou zabírat. Tohle se zabere tak nějak samo za moment. A my postoupíme dál. Přeletíme za chvíli pevninu. Zlikvidujeme toto. Toto. Tohle. Tohle je konec. Už není toho moc, co tady. Musíme zničit. Grabera, já přemýšlím, že bych ještě udělal jedno, že bych to tady... A ono to vlastně nepronde přes toto, ne? Přes tu pevninu stejně. On tady bude narážet do pevniny a to je všechno. Jo, no, já si nějak nepomůžu. Ty jejich červený vlastně se tady taky o to rozbijou, nebo rozbijou. Oni se o to nerozbijou, oni to zabírají. Jenomže já tady mám dostatek těch zabíračů svých, takže ono to spíš postupuje pro mou stranu. Takže to tady nádherným způsobem úplně celý zaberu, tu pevninu, aby je to v pohodě. A vaším cílem samozřejmě této hry je zničit tady ten creeper hnusnej a to se mi daří. Tady to začínám taky pěkně, být moje, to je fajn, bez nějakého omního to zvládám. A já si myslím, že už jsme na tom dostatečně dobře, aby jsme se mohli posunout a zničit toto. Nebo to z tunera? Ne, půjdeme postupně. Sunáme toto, toto a pak tady dvakrát, to už je pohodička. Jdeme na to, já si to tady takhle s dovolením zapauzuju, já si tady udělám formaci. Formaci Aevin, nebo tak něco, počkej, proč to teď pauzuju? Zrychlíme to. Já to tady napřed takhle s tím tankem jenom začnu nenápadně pušovat. Tak, necháme to trošku zrychlený a začneme to tady tak jako decentně. Teď já bych tady dal teda zpomalil rychlost, oni mu docela dávají zabrat. To se nečekal. Kurně, já se tam nevendu. Moment. Ještě kousek popojeď. Teď už se tam vendeš? Výborná práce, výborně. Teď ani vůbec nevidím, jak tam jsou, mě to překrývá, to je pičovní teda. Nevadí, já už to tady, já tady musím tu formaci nakonec udělat hned. A mi mu tam dávají docela nepříjemně zabrat. No si sem nevende. Dobrý. Ona, ta moje formace je velice variabilní. Discharger má smůlu, trochu. Tak, potřebuji tady štíty pro ty lodičky, protože ty late jsou docela jako postrádatelný pro mě dost. Oni mě vždycky tady dělají štíty, samozřejmě tady to není až tak potřeba, tady tohohle není až tak moc, ono se to jakž takž dá. Co mi tady zůstalo? Discharger a baterky, ani jedno zatím nepotřebuju, tak to odpouzneme, zrychlíme. Podíváme se, jak to tady pěkně zadefujou. Výborně, výborně, necháme zrychlenej ten. Tady mě teďka hitno, já jsem tady nedal toho dischargera sebou. Počkáme, až se mě ten můj tank hlavně spraví. Výborně. Zapauzuju.
a jdeme pushovat. To je co? Já si myslím, že on to ustojí. Já myslím, že on to dá. Já mu věřím. Trošku tu formaci mám jako nakřivo, ale to nevadí. Já mu věřím. On to ten tank, to je tančisko jak Sevilla. On to zvládne. On to trošku křivý, ale na to se nekoukej. To není důležité. Tak, dáme sem nějaká baterku. A přemístím si sem i druhou, protože bude potřeba. A dischargera, protože bude taky potřeba časem. Tak, abych na ně pak nezapomněl. Odpauzujeme, necháme zrychleně a já si tady takhle... Wow. Máme rychlost 1. A ten hammer to ustojí, a oni to zničijou. Dělejte leté lodičky, to musíte sundat. A je to doma. A já jsem o něj přišel. Fakt, že to neustál. Páň. Postavíme novýho, nevadí. Ano, na něho moc není teď čas, že? Energeticky. No, to nevadí. Máme docela dost spotřebu energie tady na ty opravy těchto lodí a tak. A jde v pohodě. Toto už zvládneme. A teď přemýšlím, jestli se teda nepustí tady do těch stunerů, ať mě neotravujou. Za chvilku znova bude obtěžovat. A ne, půjdeme na toto. Zlikvidujeme tohle. Ale já toho hemra teda zásadně potřebuji. Proč to nezrychlím? Proč mi neřeknete, abych to zrychlil? No, toho grabra už dalšího bohužel nepotřebuju. Ono už tady by se to stejně zastavovalo o tohle. A je krásně kosil, jak je to zrychlený, to je v pohodě. Já potřebuji toho hemra mít na 100%. Výborně, dostali jsme tady charge, takže aspoň teď žádný nebude otravat. A je hotový, já si to tady takhle zapauzuju a... My startujeme tvrdě proti němu. Já si myslím, že on to ustojí, když ho dám tady. Já bych se tam neměl přemístěvat hnedka s ostatníma loďkama, že? Já počkám, až on to... Já to odpauzuju, takhle. Já počkám, až on je všechny předběhne, aby měl náskok, výborně. A doděláme tu formaci. Doděláme formaci. To je výborná formace, protože oni se navzájem strašně výborně kryjou a... jsou strašně nezranitelní, když tady mají tady tyhle štíty krásně. A docela dobře to využívá úplně krásně prostor. A každá lodička dostřelí v dosahu té další úplně nádherně se doplňují. Tak jo. Já dosáhnu až pod samcať s tou baterií a já potřebuji, aby tahle baterie zvládla dopíjet až aspoň takhle. Ale já tam nemám teďka dosah sem, že? Na ní. Já zkusím, jestli to nebude fungovat takhle aspoň. A dischargera. Dáme se mi dischargera. Odpauzujeme to. Já nevím, jestli budou zvládat dostatek energie. Ten hammer teda dostává. Výborně, ustál to ale. Začneme to... Jdeme to dopropušovat. Jdeme. Tyhle té lodičky teda teď dostanou taky možná zabrat dost, ale... Uvidíme. Samozřejmě já tady teďka absolutně nevidím, oni se tady mě překrývají, takže já to tady tak plácám spíš jako jen tak. A budu potřebovat energii pro ně, takže... Tady mi zavazí nějaký ten, plutomec. Budu potřebovat pro ně energii, takže aspoň takhle, nedá se nic víc dělat. A odpauzovat. Přišel jsem o jednu laté, ale ta druhá to ustojí. Neustojí. Dobře. Nechám to takhle, oni to tady ustojou a já nebudu řešit nějaký laté lodičky, já tady mám ještě tu velkou. A ta to zmákne, já jí věřím. Oh, já jsem přišel hlavní ten. A já věřím ty velký lodi. Já jí věřím, že to dá. No tak. A já jsem přišel kanon. Do pytle. Tady je trošku problém energetický. Opravdu dochází mi tady energie brutálním způsobem. Což není fajn, já si tady dostavím dvě laté lodičky. To jsem trochu podcenil, vidíte to taky? Bohužel. Výborně, tady se mi opravil kanon, já si tady takhle přijedu. Naopak takhle, ať jsou tady na pokraji dosahu. A zároveň, ať mě nendou po tom kanonu, ale spíš to... Oni mě ho zničili. No to je výborný, když vám ho sundají, tak se vám obnoví až za nějaký čas. Já to tady projíždím, ale to brutálním způsobem, vidíte to taky. A je to. Dobrý. Ta loď to zvládla. Já jsem tady přišel většinu lodí. On tady problém byl ten, že se neměl dostatek energie, oni se nestíhali opravovat. No. Mimochodem můžu nechat rychlost 1, že? No a teď už je to jednoduchý, teď už vlastně jenom zaberu toto. Teď já nevím, jak se toto zabírá, to zase musím dělat těma omnima? Moment. Šlo mi toto.
Ty nemůžeš nic... Hej, já jsem přišel všechny důležité loďky. Dobrý, takže tyhle lodě vůbec nepotřebuji. Potřebuji jenom... Abych toto zabral, tak na to budu potřebovat ty omníky, no. A ono, když je tady takhle plácnu, tak oni to neustojí, jo. Nebo jo? Takhle a takhle. Ať tu mají dost energie. A já si tady naplácám nový omníky. 1, 2, 4, víc jich nemůžu. A tím mě dobijou i ten vršek. To už bude v pohodě. Tam mám do... Počkat, ono to možná zvládne, nebo ne? Jo, tak... Tak já se pletu, nedělaj to omni. Já jsem myslel, že jsem v dosahu, ale já se nebyl, takže je to v pohodě. Tím je problém vyřešen. Nahoře to zabere hlavní loď a tady to zaberou tyto lodě. Dobrý, v pohodě. Já jsem se trošku spletl. Tady už to za chvilku bude, tak ty omny vůbec nepotřebuju. Za to se omlouvám, já jsem si myslel, že to je jak s tým. Jsem to nějak pozapomněl, jsem to hrál už před nějakou dobu a už to mám dohrát i další dobu. A říkal jsem si, že tuhle hru musíte vidět, že mě fakt bavila tenkrát moc. A hlavně jsem si ho chtěl znova zahrát a trošku zopakovat. Já to mám všecko hotový, tak co se děje? Kde jsem co vynechal? To už je splněný, ne? Moment, co se děje? Aha, já musím zebrat všechny item, jasně, tady zůstalo toto, pardon, už to vidím. Tady upozornění jako kráva, že? Tak zrychlíme to na 4, nemusím čekat, ono to docela trvá. Tady musím zebrat všechny tady tyhle gemy. Oni potom, já teďka nevím, jestli se vůbec k něčemu dají využít. Upřímně. Jo, tady Mount AMP gem. To ani nevím, k čemu je. Já později se samozřejmě využívají k tomu. To je ještě někde něco? Později, abyste věděli, tak se využívají na ty upgradey. Aha, toto není ještě zabraný. Pardon. To už dávno mělo být. To nevadí. Později se používají na ty upgradey, no. Dobrý, už hotovo. A mise splněná. A máme to za půl hodiny, no. Myslím si, že vlastně stejný čas, jak minule jsem to měl podobně. Nic moc. Stejně bliká šipka. Zelená. To je jedno, to je jedno. Zavřem a rozloučím se s vámi. Takže jestli se vám hra líbila, tak samozřejmě ke koupi na Steamu bude odkaz v popisu videa. Mimochodem ukazuju rukou, jo, směrem dolů, abyste věděli. A jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát palec nahoru, dejte mi odběr a mějte se.